Tahle prezentace se bude týkat vlastně našich dosavadních poznatků v rámci prvního balíčku s označením 1F, který se vlastně zabývá monitoringem dat v oběhovém hospodářství, v odpadovém hospodářství. Už tak, jestli můžu poprosit další, nebo jestli to zvládnu já. No a prezentace nese název vlastně přínosy modelování toku odpadu na základě historických dat. Můžeme další slide. Krátce k úvodu, čeho se vlastně přesně tady ten balík týká, tak důležitost dat, které sbíráme, asi nemusím dlouho vysvětlovat. Jakýkoliv vyhodnocení, analýza se vlastně opírá o nějaká data, která sbíráme z terénu. A na základě tady těch dat děláme prognózy, stanovujeme vlastně směřování celého toho našeho systému odpadového hospodářství. Ovšem dosud se nikdo příliš moc nezabývá tím, jakou kvalitu ty data mají. Jestli v tom nejsou chyby, jestli to splňuje základní principy, logické, hmotnostní bilance a všechno možné. Takže v rámci tady toho balíku se vlastně snažíme vyvinout nějaké matematické moduly, přístupy, které nám pomohou vytvořit nějaký nástroj, který bude vlastně přínosem při transformaci vlastně odpadového hospodářství na cirkulární ekonomiku a poskytne kvalitnější datovou základnu. Krátce k tomu, jak vlastně vykazování, nakládání a produkce odpadu u nás v České republice funguje, tak když se podíváme na, vlastně na tu nejnižší vrstvu, tak tady máme vlastně subjekty, které jsou povinny hlásit jakýkoliv nakládání nebo produkci z odpady, využívají k tomu své komerční nástroje, který vlastně dají účetnictví a další věci a zároveň vlastně ročně se vkládají všechny data do ISPOPu, který potom se vlastně na základě nějakých kontrol potom převádí na vlastně databázi ISOCH. Můžeme další slide? V rámci toho vykazování, tak existuje tam řada subjektů, které vykazují například produkci odpadu, potom nějaké nakládání, může to být transport, který je přeprava, která je vykázaná do jinému subjektu. Ten subjekt vykazuje, že nějaký odpad přijmul a potom s tím odpadem nějak naložil. V rámci těch kontrol, které je potřeba dělat, tak my se zaměřujeme hlavně na hmotnostní bilanci a je potřeba tu hmotnostní bilanci kontrolovat na různých úrovních systému. Což znamená, že každý dílčí subjekt musí mít splněnou tu hmotnostní bilanci. Neměl by nastat případ, kdy se vyprodukuje nějaký odpad a není s ním nějak naloženo. Ovšem, evidence tohle vlastně ve evidenci se takový případ vyskytuje. Takže na základě tady těch vlastně hmotnostních bilančních kontrol jsme schopni vlastně odhalit nějaké chyby. Můžeme další slide. Situace může být obecně mnohem komplikovanější, protože nemusí být producent rovnou až do zpracovatelského zařízení. Může tam být nějaký prostředník, který buď ten odpad předupraví, nebo je to jenom nějaká dopravní společnost, která ten odpad shromažďuje. A mezi tady těmi subjekty může vznikat nějaký nesoulad. Jednak, protože všichni mají svoje vlastní systémy, kde něco vykazují a potom, když to hlásí jednou ročně do toho ISPOPu, tak nám vznikají nesoulady, kdy třeba producent vykazuje jiné množství odpadů, že bylo posláno, než tady ten prostředník přijme. Když se na tu databázi budeme dívat jako celek na národní úrovni, tak vesměs
tam skoro nic nepoznáme, je těžký provést nějakou analýzu, získáme nějaký obecný vhled na to, co se, jak se teda zpracovává, ale nevidíme vlastně do detailu, nemáme vhled do toho systému, co se tam ve skutečnosti děje. Proto, poprosím další slide, proto je potřeba všechny tady ty kontroly dělat na různém administrativním členění, pokud možno to dělat na základní územní jednotce a všechny takové subjekty posuzovat zvlášť. Aby jsme mohli vlastně detailně analyzovat všechny ty toky odpadu. Ovšem, tím, že se na to díváme takhle do detailu, tak se nám tam agregují některé toky tím, že se spojují a pak se zase můžou rozpojovat a je těžké jenom takhle intuitivně trasovat vlastně ten tok odpadu. Takže vlastně cílem, čeho vlastně chceme dosáhnout, tak je vyvinout nějaký nástroj, který by ty původní evidované data z databáze ISOCH jsme vlastně podrobili podrobné analýze, identifikovali všechny chyby, pokusili se je opravit a opravit je tak, aby splňovali všechny logické návaznosti, zejména hmotnostní bilance. Jednak nám to pomůže pochopit vlastně celý ten tok toho odpadu a vlastně budeme mít kvalitnější datovou základnu pro všechny následující plány a směřování toho vývoje. A zároveň, když už ta databáze bude hodně rozbitá, že se nám nepodaří úplně přesně opravit, tak budeme mít aspoň nějakou informaci o tom, kolik je tam chyb a můžeme tuhle chybovost promítnout do vlastně scénářů a náležitě se na to připravit. Struktura toho nástroje je teda, že máme původní databázi ISOCH, tam jsou vlastně údaje, které reportují evidenti. Tahle databáze obsahuje hmotnostní chyby, jsou tam nesoulady a z těchto dat můžeme rovnou určovat indikátory odpadového hospodářství, ale ty výsledky mohou být zkreslené. Proto náš nástroj je taková nástavba, kde nejprve máme nějaký preprocessing těch dat, který se skládá ze základní analýzy, identifikací nesouladů, které případně mohou sloužit jako záminka třeba pro inspekci, jakože aby vysvětlili, proč je tam takový nesoulad. Potom ty chyby jsme schopni určitým algoritmem spárovat, který vlastně v rámci vykazování transportu jsme schopni i okolo 50% těch chyb vlastně spravit. A zbývající nesoulad vlastně vyrovnáme pomocí optimalizačního modelu. Tak to získáme vlastně databázi, která splňuje všechny logické návaznosti a pak můžeme dělat vlastně všechny ty následující prvky. Jádrem vlastně toho Revedata tady v rámci toho našeho balíčku je zejména ta červeně označená část, tedy důkladná analýza, identifikace chyb a potom opravy vlastně těch chyb, které jsme schopni na základě nějakých pravidel odhalit. No, teďka bych vám rád ukázal vlastně aplikaci toho softwaru, co už máme vyvinutý, na kalech z čistíren odpadních vod, který vlastně analýza tohoto odpadu vznikla ve spolupráci s pracovním balíčkem 1C. Tady pro ukázku jsou uvedeny kódy, které se vlastně toho týkají. Máme je rozdělené do několika kategorií. Na začátku jako první jsou jak kdyby plusové záznamy, což znamená produkce, to, co máme na skladu, import, příjem odpadu.
a potom vlastně zpracování, které je rozdělené podle platných indikátorů, materiálové využití, energetické spalování, skládkování a tak dále. Můžeme další? No, když se na to podíváme z celostátní perspektivy, tak co se týká produkce, tak máme tu nějakých 954 kilotun, přičemž 80% je produkce v daném roce, ještě bych připomněl, že jsou to data z roku 2020. 18% jsou zásoby z minulých let a máme tu nějaké procento ostatní. Co se týká zpracování, tak je tady dobrá zpráva, 75% je využito materiálově, což je pozitivní zpráva, a zbytek je, dejme tomu, naskladněn jako přebytečná produkce a bude se s ní něco dělat další rok. 1% je energetické a 3% jsou nějaké ostatní kódy. Co je tady nejdůležitější, tak je tady ten prostředek. Vlastně máme 17 kilotun zpracovaných navíc a nevíme, odkud pochází. Takže co s tím? Tak se můžeme podívat na další slide. Tady to máme po krajích. Můžeme se podívat, že vlastně víceméně ty vyprodukovaný odpad ve většině krajích odpovídá tomu, co se tam zpracuje. Výjimkou je hodně Praha, která to nejspíše předává do Středočeského kraje. Pak jsou tady nějaké trošku nesouhlady, že si to mezi sebou předávají, což znamená, že vlastně máme tam hodně transportu mezi regionami. Můžeme další slide. Když se na ten transport podíváme trošku detailněji, tak tady ten graf nám ukazuje, jak si ty kraje mezi sebou předávají odpad. Vlevo je vždycky od koho, dole je komu to jde a kolečko podle velikosti značí, kolik je tam odpadu. Můžeme si všimnout, že na diagonále máme nejvíce odpadu, což znamená, že většina odpadu nám skutečně zůstává v rámci kraje. Výjimku tady tvoří už zmíněná Praha, která předává do Středočeského kraje. Za zmínku také stojí možná právě Liberecký kraj, který posílá do Královéhradeckého. No, když se podíváme na nějaký souhrn, kolik vlastně je chyb v té databázi, tak máme identifikovaných několik skupin, které můžeme nějak měřit. První je teda, když se na to podíváme jako celek, tak jak moc nám nesedí celková produkce s celkovým zpracováním. Máme tady nějakých 17 kilotun, jsou to 2%, což je ty 2% jsou vztažené k celkové produkci. Jako další tu máme hmotnostní bilanci v rámci jedné obce nebo zujka. Tam je to naprosto bez chyby, což je korektní. Potom tu máme mírný nesoulad při skladování odpadu. Tady se porovnává to, co naskladnili evidenti subjekty minulý rok, tak jestli to stejné množství vyskladnili následující rok. Je tam mírný nesoulad, v principu to nepředstavuje žádný velký problém. Potom tu máme předúpravy odpadu. Při předúpravě, když se provádí předúprava odpadu, tak evidentně vlastně ten subjekt, co to zpracovává, tak je povinen vykázat potom kód BN40 a následně s tím odpadem dále naložit. Je to jenom předúprava. Jenomže často se stává vlastně ve většině případů tady u toho kódu, že ta BN40 není vykázaná. Ovšem tohle se špatně hodnotí, protože tou předúpravou ten odpad může přejít do jiného katalogového čísla, což zatím ještě ten náš software neumí porovnávat. Největší chyba však je v rámci transportu. Vlastně předání a převzetí mezi jednotlivými zujkama a ta chyba dosahuje 234 kilotun a je to 25%, což je velké číslo. Speciální případ je předání, převzetí v rámci jednoho zuj, což se taky často stává. Často je tam třeba případ, že obec vyprodukuje odpad, sama sobě ho předá a tím to končí. Což vůbec nesplňuje jako principy správné evidence, protože ten odpad je potřeba nějak zpracovat a není možné, aby končil transportem. No takže nějakou celkovou chybu máme 46%,
A nejzásadnější je ten transport, tak se pojďme podívat teďka na ten transport. Tak můžeme vlastně v rámci transportu nebo předání převzetí můžeme identifikovat 4 možné případy. První případ je modrý, který nám říká, že vlastně ten, co odpad předává, vykazuje stejné množství jako ten, co ho přijímá. Takže vlastně je to v pořádku. Potom tyhle dva záznamy existují, akorát, že se liší množstvím. Subjekt A říká 100, subjekt B říká 50. Potom máme třetí skupinu, že v databázi vlastně chybí výkaz o tom, že odpad byl poslán. Nějaký evident říká od obce A jsem přijmul 100, ale obec B už nevykazuje, že by něco posílala. A opačný případ je vlastně ta žlutá. Když se podíváme na ten graf, tak v principu máme 70% korektně vykázaných, ale stále je tady obrovské množství transakcí, které vlastně spolu, které jsou vlastně chybně. Když přejdeme na další slide, kde jsme se to pomocí našeho algoritmu pokusili opravit, tak 50% těch špatných se nám podařilo spárovat a dotrasovat, odkud kam vlastně byly poslané. Což podle mého názoru je jako skvělej posun, co se týká kvality vlastně těch dat pro následující zpracování, vyhodnocení, cokoliv. Když přejdeme dál, tak tady se můžeme podívat na mapu. Nejsem si úplně jist, jestli to bude vidět, spíš možná se pak můžete podívat, koho to zajímá, si to stáhnout. Z nějakého úložiště bylo řečeno, že ta možnost tady je. V principu tyhle dvě mapy říkají, kolik vlastně je tam nesouladů v rámci těch předání převzetí. Vlevo to máme v tunách, vpravo to máme vyjádřené procentuálně. Jasné, že v množství bude vyčnívat Praha, zatímco když to vztáhneme na to, kolik je tam evidovaných transakcí, tak je to vlastně skoro nevýznamné. Stojí tady za zmínku ORP Znojmo, které tam vykazuje jak množstevně, tak i relativně v procentech vzhledem k těm transportům obrovskou chybovost. Když přejdeme na další slide, tak tady máme vizualizované vlastně ty toky, jak nám to tam vlastně teče v tom území, tak jsou vizualizované pouze toky do 100 kilometrů a nad 100 tun a tyhle toky představují nějakých 30% celého vlastně předání převzetí odpadu a 50% představuje předání převzetí v rámci ORP, ale protože máme vlastně mapu v detailu ORP, tak to tady vlastně není vidět. Tady je mapa stoky nad 100 kilometrů. Je si tady možnost povšimnout, že je tady nějaký trojúhelník, Ústí nad Labem, Praha, Ostrava, možná nějaký čtyřúhelník, ještě tady Hradec Králové nebo Pardubice. A to bych nechal pro případné zájemce pro nastudování z těch map, potom z těch materiálů. Já už tomu asi nemám nic víc co říct. Myslím, že všechno důležité bylo řečeno, takže děkuji za pozornost. Moc děkujeme. Máme tady jednu otázku, která přišla přes Mentimeter. A je to tady, dá se tento přístup využít i k jiným environmentálním tématům? A jestli něco takového máte v plánu? Těžko říct, jak ta otázka úplně... Mě by tam třeba napadaly možná odpadní vody, nebo tak... Tak obecně to lze využít na jakýkoliv data, které se evidují a jsou tam nějaké nesoulady, tak je to vlastně možný tady ten nástroj k tomu vlastně využít. Vlastně ze tím zpracovat jakékoliv katalogové číslo, takže si pod tím můžete vlastně představit cokoliv. A tím pádem asi jakýkoliv materiál, který je takhle evidovaný jako ty odpady. Ano. Já moc děkuju, jenom doplním za nás za ceny a protože ty odpadové evidence děláme, tak právě od tohohle toho si slibujeme to, že nám to pomůže vlastně jakoby odstranit nějaký ty problémy, které v těch evidencích pořád jsou, tím, jak se to předává, i když to funguje jako podvojné účetnictví. A jak se říká, že za každou cedulí je příběh, tak i za každým číslem je příběh.
A tady to dost často bývá tak, že se vlastně jako nepřesně zváží, že třeba že koncovka má vždycky přesnou váhu, na tom začátku to ne vždycky je úplně přesný. Jednou je tam navážená celá posádka a půl nádrže auta, po druhý všichni vystoupí a teď ještě je to srandovní v tom, že oni se dost často jim jako blbí to do těch evidencí dáte jako na začátku, kdy to je třeba, kdy proměří za rok, já nevím, 100 tun, takže se jim to za pár let nakupí na tisíce tun a pak se to z té evidence špatně dostává a to nám tam jako v tom vlastně v těch evidencích dělá taky problém, takže pevně doufám, že se nám podaří právě tímhle tím i ty odpadové evidence dočistit. Moc děkuju.